Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série Sniper Elite 5. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy. Jdeme na to. We've cut off the Nazis' escape route back to Germany. Surrounded and desperate, General Koenig and his Panzer Division have retreated to Falaise. They're dug in deep, hoping for some glorious final stand. For every man they lose, they'll take three of ours. It's down to me to stop that from happening. My mission: weaken Nazi control of Falaise, gain entry to the castle, and deal with General Koenig. No. No každopádně připrav se, že tanka budeš likvidovat ty. Ta tanka. Tanka budeš muset ty, no. Já na nemám střelivo. Ano. Jako teoreticky dá se tam najít pancerbiška, ale... Měli na mysli tanka, ale ten koktavý z toho měl ta tanka a ideálně viděli bizona. No, tohle, jo, už jasný, bude, tohle už bude větší sranda. No, a František kot, že? Ano. Jako ktále jsem jenom František. Ano. Díky ty mi dušany. Takže artilerky ty jsou v pohodě, ty se smaznou potom. Takže začneme čím? Hotel si necháme na začátek nebo na konec? Hele, já bych to vzal asi prvně tím městem. Takže doprava. Ne, vlastně jo, doleva. Town. Na, doleva, jo. Dobře. No, tady někde, no, teď. No, jasné. Over there. Oh, jak se usmívá. No, řekl bych, že to bylo od ducha kuchu, no. Myslíš, že v tom městě zazdám nějaký kill na longshot? Těžko říct. Ukáže tam někde něco? Jako já vím to, že tam v tom městě jsou skurvený si ostřelovači, takže ty budu muset nějak jako vyřešit, ale... Ne, to je jenom oheň, počkej. No, tady něco. Čiže tam možná bude chodit i sniper. Sniper ne, ale jeden voják tam je. Jo, že něco se mi tam zatočilo, no. No jeden jäger by tam chodit měl, no. A jedna klejda jägermeister. No tak, hoši, dejte mi jednoho na 500 metrů, ať mám metal za to. Nebuďte svině. Tak. Žádný metály nebudou. Čívám si. Tak já jdu za tebou. Já věděl, proč si brát vepřový, co zase chčí je. Hry? Už máš tu sušenku? Nemám. Kuchem dovnitř s druhým ven. Dej nám pambu, dobrý den. Ale když nedám žádný kill a nic, ani nevystřelím, tak budu mít stealth pacifistu, že? Tu už po tobě střílí, nebo to ještě ty? Jednou vystřelil. Už tam někdo běžel. To je oficír. O něm vím. Dole sekundu. A nevypadá to, že by tušil, kde jsem. I see an enemy officer. Věděl jenom o tom výstřelu. Dobrý, vyvětrený. Nevylezl.
Tak jsem se těšil, že ti ho vyžeru a že se zase jenom ozve. Naše staré známe. Ale prostě tu hlavu nevystrčil, škoda. Jeho problém, no. Ah. 152, ty kráso, to je asi... Ukaž tu hlavu. Já pušku rovnou můžu nabít. Že jsem ale trefil, či? Co by, co já vím? Jo, zatím čau koule. Měl ty věc. Tady toho Jägera. To vypadá, že se posral. Jole. No nevím, já ho tam nahoře nevidím. On se tam asi posral, ale... Proč to kurňa... Čekaj, to 100... 100 plus. Jo takhle. Svině jedna. A tohle jsem neměl. Já jo. Tady chybí jenom jeden a nevím, ten třetí za boha nevím kde je. Víš, nevím, tak Jäger se posral. Ten tam bude někde zasraný a za ušima. Je to možný? Booby trap. Tu máš. Tak aspoň toho holuba jsem ustřelil, no. By tady v budově jsou armor piercingy. Do pušky. Uh-huh. Potřeboval. No tak já už nejsem teda stealth, no. Nevadí, uvidíme, vylezu, pichnu. No, vem ty flašky. Ale teď to nevypadá, že by byli vyalertovaný ještě. Ten Jäger jako vypadal zrovna, že není nadšený, ale... Možná jsem... No je, tam je, tam je, tam je, jsem tu svině. No, to pusím. Dobrá, tak. Už mě hledal. Jeden mozeček? Překvapený velice, že vyprázdnila se jim ulice. Když to nějak rýmuje, člověče, od kafe, ne? Dokonce i očička měla na štěpkách. Překvapením. Káš. Já na rozdíl od tebe nemůžu až tolik střílet. Že mě uslyší, takže já si vylezu tady na tu věž, zlatá popínavá tráva. Tu si. Vidíš, jsme měli stejný nápad? Ano. Akorát já šel tím místem, kde to není vidět. Já si to mohl dovolit, protože ten sniper byl stejný. Hen máš cápka. Nechci ji říkat, ale tam je napětě kempr. No jo. 7 metrů, toho můžu zkusit já vzít. Kde? V té věži? Jo. Zmi s ním uhnul. No ale je dole. Je, dal jsem mu hlavu. Se divím, že to neslyšeli. No to já taky. Jsem právě původně čekal, kam nic, tak vystřelili jsme tak nějak zároveň, tak ty jsi mu dal to řiti a já
mu to prohnal nad hlavou. Pozor, je tam pod náma 10-22, jo, obrněný auto. Enemy unit over there. Dobře, takže tohle nemám střílet, chápu. Není tu něco, co by mohlo hlučit, že bych dal... Generátor? APčka? Nejsem si jistý, člověče. By tady bylo bombardování do prčic nebo něco, že bych dal APčka a v tom výbuchu vystřelil. A když ho trefím jen tak, tak on začne tušit, ne? No, v první řadě musí někdo vidět, že jo? Pak začnou tušit, anebo prostě, třeba když se odrazí kulka, že jo, tak... Když to proletí a odrazí se třeba od země, nebo takhle, můžou to slyšet, no. Hele, nevím, na kterého tam koukáš, ale tamhle ten, jak je označený, ode mě, tak ten chodí tady na tenhle spot. Tam je blind spot, kde se toho zabít. Jo, já jsem se díval na toho Jägera tady vzadu. Úplně vzadu toho domu. Jasně. Jako teoreticky tamhle ten, pokud půjde. Půjde sem. Tak ho tam ťápnu. Tam bude i zaparkovaný, že ho neuvidí ta 202. Jäger 108, ale toho uvidí, když ho tam zabiju. Tamhle toho vzadu, myslíš? Mhm. Jo, toho uvidím. Kurva, to je to lákavý. No lákavý to je, na to vem je, že toho uvidí. Mm-hmm. To stejný tamhle toho u kostela, co stojí. Tohle taky uvidí? No. Jistej si nejsem. Ale uděláme to takhle. Víš čo, urobíme kompromis, choď do piči. Robíme kompromis. Jakmile to auto bude zatáčet, tenhle jde sem, ten mě uslyší. Toho vemu já, to v klidu. Ten mě uslyší, až se ho zbavíš, tak já zkusím na to auto střílet, až bude tady vzadu. Tam by ho nemusel vidět. To mám vyzkoušený, tam ho neuvidím. Hej. To je jediný safe kill. Ty kaso, tak to... To netrefím, to autíčko. Jako teoreticky můžeš... Jako takhle. ...udělat tak, že mu prostřelíš gumu. Já ho trefím. Ale... Ale. On začne daka do nás, takže. Je tam to ale, ano. Dej mu, pichni mu pneušu. Sraný galusce. No to si potřebuješ s tím armor piercing. A stojí už! Stojí. Otáčí se. Kurva. Zmrdě jeden. No, dostal, ale... No, asi neví. Henti dva rozhodně neví. Dobře. Tak, teď už ví. Takže jedno APčko. Jinam. Ještě je tam jeden, jo? Tohle byl zalezl do kostela. Tohle byl třetí. Bohužel. Třebuju to APčko, aby jelo nějakým stylem rozumným. Teď jede. Výborně, ale je tam ten kokot vybejtěný, tady je. Není on zaběhl do kostela? Není, tady je za sloupem. Ty vole, dobře se proletěl. Katia, to auto budu muset zkoušet trefovat už tady, jak pojede. Trefuj pneumatiku pevně. Já ju neprostřelím, já nemám magnum piercingy. Mhm. Tím ho zastavíš, nebo přinutíš ho minimálně zpomalit. Prvně po gumě teda. Stejně uvidí tu mrtvolu. Je pod náma něco. Co mu neštimuje? Teď pojď.
A už stojí. Ne. Okay. Teď to chytil na gumu, no ale... Řekl bych, že něco tuší. Kurva, kolik to ještě chceš? No tady z toho uhlu to může těžký. Pod náma, zleva, vyleze na vrch. Který prosím tě záda. Copy that. Mamo. Pičo, kolik jich tady je, ty vole? Víc než jsi čekal. No právě, čekal jsem jednoho, byli tam tři. Já slyšel jednoho kecat, ale... Šli tam tři. Hrozný kurvy. Jednou jsem z těch vyvrhnout. Exhaust left, damage, exhaust right, damage, engine working. Motor tomu ještě funguje, no. Hele, ještě je možnost dorazit pancerbiškou. Pokud by to bylo jeho nutné. Nothing else. Pistole. Takže teď to běžel k alarmu. Mhm. Ten už se neproběhne. Výborně, výborně. Druhý sniper minus. Mhm. Já si pomalinku dojdu k tomu autu. Na koleno. Je hodně slušný. Co tam zase máš? Parnáčku, to dobrý. Číhač. Jeden čupič, no akorát. I'll need to be careful. Tady ma nevyskočím, výborně, až na to, že vůbec. Very nice. Téměř. To nebyl záměr. This looks like the building intel reported the killer started hiding in. Hoříš? Dohořel jsi. Tady mi sebe nechci, ano. Já můžu změnit munici. Dobrý, ten vypadá mrtvě. Jo, dobrý. Takže. Munice změněná. Nejde někdo, nikde nikdo. Dobrý, okay. Teď vypadá bezpečně. Kostel taky. Už nyní. Nebo nahoru jeden na zadní straně toho kostela? No však už není. Už není, dobrý. Už jsem potkal jeho hlavu. Good. A plný životy, jestli budeš potřebovat, tady máš medkit. Okay. Co dosti vemu? Bo mám leda holý kokot.
Tyhle, tak si ho oblič aspoň do SS uniformy. Není mi není zima. Ale jo, dobrý. Hen se zastavil, otevřelo mu to a s tady už jsem si ho doklepl. No tady ve věži je ta pancerbiška. No, to už je mi ty kávno platná. Já si klidně vemu. Jo, proč ne? Ty už jsi tu? Ty jsi zrůdo. No. Jak se sem dostal tak rychle? Rychle jak ty, no. Ale, to tam smrdí u kulometu. Kde? Už není. No, i nás čeká hotel. Look over there. Ano. To vezmu. Prolec se, hajzle. Kousek níž a pancerbiška udělala dobrou na plechu. Ten no jako, hodil tam dobrou 360, jako. Dělal jsem si, že metky tam leží furt. Řekl bych, že nabral dobrou rotaci. A? Kde máš ten medkit? No, jo, tady, na těch schodech. Dobrý. Jo, dobrý, mám. A jako víceméně furt jsme tak nějak stealth, že mrtvoli nemluví. No. Víceméně. Kostelní pancerbiška. Okej. Jako napasíroval ho trošku do zdi. Bych tak nějak více, řekl. Méně. Méně více. Hele, další zmrt. Na ulici, na ulici. Pingni. Tady někde v těch místech běžel. A už ho vidím. Řekl bych, že on tebe vidí tež. No, mě nevidí. On zdrhá. Jenom. Johannes baráku se dá přeskočit, ale tady ne, no. Byl vytranej. Čak. Na hlavu. Taky to byl randál. Musí být, ne? Ještě mám tři náboje do ty pancervišky. Hele. A hele, na rozdíl od tebe mám výmluvu. Je to na autentika, já to jedu na gamepadu. Já to mám ještě těžší jak ty. No. No, tak, no to neotváříš jako. To, já to mám objektivně těžší. Trefit se na ovladači. A safe. Gotta be some way to open it. Nemám pajzer. To máš blbý. Předpokládám, že ty taky ne. Ne, já taky ne. Ty jsi tam vyhnal toho oficíra. Can't find anything else. No ne, tady někde nade mnou, co? Mám ho, dostal. Na balkoně? Ne, pod kostelem byl. Pod kostelem? Čuměl na mě. Aha. No ne toho snajpera, toho Hoffmana, kill list. No však právě. No, on si došel za mnou. Já chtěl jeho klíč. A pak s tedy pryč, no tak jo, no. Tak já nechci říkat, ale v tom hotelu je třetí sniper. Mhm. Dobře tedy. Našel jsem živřík. Já teď nevím, na kterým patře, kurva. Já si myslím, že teďka tam kam polezu.
Jo, je tu. Máš ho? Mhm. No tak ho klidně vyvrhni, jestli máš možnost. Sniper down. Si počkal na tu pistolku. Jako kdybych chtěl, aby byla možnost. Jo, to nebyla stlumená. The sniper rifle looks good. Tady je ten, jo. Mhm. A otevřu ten safe. Jo, jo. Granáty v něm akorát. A Thompson. Mhm. Mě by zajímalo, co dělá to, co musíš otevřít tím pajzerem. Tohle. Hey, look. Jako jestli to je luster, že spustíš. Zhodíš. Moment, okay. Hodím na to očken. Tady toto. Teoreticky to může být, no. Doplň si munici, tam máš 98 kara. Tady máš bandáž. Mm-hmm. Nebo něco podobného, z toho padá. Dokonce je náboj do pušky tam byly. No, z toho padá to víc věcí. Hm. Takhle, tak myslím, že pan Srbišku dám asi do prdele, je tam poslední náboj. Nenechaj si ho na ten tank, jo? To je fakt, tam bude Panzerfaust. Nedáme teďka artillery dole a pak na háčka. Teoreticky můžem, no. Hovno se stane. Jako stejně u těch háček by se vylezlo. No ono celkově tady bude ta spotřeba těch sakrů chargeů poměrně vysoká. A jo. Tam potřebujeme ten vozový parking zlikvidovat, ne? Tam potřebujeme minimálně 3. No, takových 7 tady spotřebuješ. Mhm. V tom bunkru jsou 2 minimálně. Ne. A! Dívej si, co jsem našel, to jsem neměl. Pěkný, taky ne. Z toho prvního průchodu. Jo, tady jsou ti cápci a jich víc. Tady nějaký France Food mu stál přede mnou. Levo. Máš ho. Tam. Enemy unit over there. Řekl bych, že jsem on uspal a dokonal. Myslím, že jsem mu pistoli provětral květák. A tomuhle vajca. Podle toho křiku. S tou střelbou, i když máš tlumič, tak bacha, jo? Já nevím, či jsi ho bral tam toho smraďocha. Pistoli. Takže to viděli tam ti dva vepředu, víš tak. Iron Sighty, baby. Stále použitelná. K98. Tady se musím zafačovat, no, nádherný. Mhm. Ale pojď sem, já ti dropnu. Dobrý, nemusíš. Já si něco najdu. Tady jsou nějací animáci, třeba z nich někdo něco bude mít. Tak ono víš, jak viděli, neviděli, no. Viděli stejně to, co jsi udělal ty, takže. To je těžko říct právě. Ale mám pajzer, jdu se podívat, co to udělá. Tak schválně. Můj tip byl, že to bude luster, tak si uděláme rešerši, jestli to fakt bude ten luster nebo ne. Za chviličku doběhnu. Pusný půjde. Počkej, kde to bylo? V hotel. Jo, to jo, ale... Kde to jsem ve vedlejší místnosti, ukáž.
A? Cut power, booby trap grenade. To je nějaká elektřina, čověče. No dá se mi tam granáda, už kup sem to, jo, ale... A nebo jim tam, no, nebo to bude jenom prostě to, že jim tam jakoby vyřadíš, vyřadíš prout. No a když se někdo půjde podívat, co s tím kurva je, no tak bouchne. No, jasné. Takže ten lustek musíš tak jako tak ustřelit. Mhm, jo, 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 ale aspoň se ví, takže pohoda. Jako taká zákeřná pastička, taky fajn věc. Tak jako, pastička má být asi zákeřná. Hm, tady už jsou v tom hradě skoro. Ding. No pěkně to přinklo, no. Nic netuší, co se v podhradí událo. Tam je dokonce ještě prdel, že ty si můžeš, když to jedeš solo, tak si můžeš u těch killcamů dokonce i měnit rychlost. Ale... Jako myslím, když se ti jako podaří třeba jakože act dobrá střela, když tak si chceš jakože pomalíš. Pochopat, tak si to zpomalíš, aby to bylo vlastně úplně pomalinku, abys to viděl. Poslední Dolfův výkřik, zpomaleno. Ano. Něco jede. Generátor. Někdo něco tuší. Tak víš, jak poslední pohled na Adolfovi varlata, že jo? Teda čtyři kolorizováno. Kolorizováno, ano, vedle ještě jeden. Máš pákovky? Nemám. Tak, lockpick. Jako Pajzer už jsem našel, takže to je pohoda. Já nemám, já mám jenom jednu subtle charge, já nemám nic. Víceméně. Toj. Nemám ani pákovky. A to špak, ani Pajzer, ty vole, jo, prostě vůbec nic. Ne, jo. Tady v domě něco pro mě. Hm. Pozor, guard tower. 100 metrů. Je tam cip. Hm. Enemy in sight. 100? No, plus minus 100 metrů od z té zadní pozice, no, to bylo. Bez hlavy. Super. Ale většina 100. Plus. Dual objective. No, vehikly, dobře, tak když už jsme tu. No, můžeme rovnou ten tank, ne? Mhm. Knockoutovat. Tak bacha, ať neknockoutuje on tebe. No to jasný. Ano. Daka, daka, už to slyším. Moc vysoko. Hm. Tak mi ho ustřelil. Před nosem. To je zmrdo, mi ho ustřelil. Pravo.
Já ti dám ty svině. Náboje vevnitř budově. Super, mám pajsa. That's all. Řekl bych, že to bude asi čistý. Ty jsou non-lethal, takže ty jsou mi k prdu. Henty jo. Tak co tu máme? Charge. Health full. Ok, bandáž full. Tak budou prsknout na bicáka, jo dobrý. Já ta vyletí za chvíli. No, slim. Tak co tady ten má mrt? Ajaj. Tank. Čemu jsem si... Nabíjajme prisingy. Čemu jsem si... Pro tyto případy můžete stavět. On neví. Na mě, ale... On neví. A věděl, já jsem ho odlákal na srdce. To bylo. On věděl, až moc dobře věděl. No na to, že věděl, tak nestřílel. No protože jsem po něm začal střílet já, on to utočil na mě. Měl pancer Fausta. O, pojď. Moc vysoko. Dobrá větračka za běhu. Prava. Ty jsi tu vylezl z kama, ty vole. Oh. Pick up, grabbed all I can. Ah, šumina, tu máš. Na švina, na šul. Má to tlumič? Nemá, škoda. Náboj do pušky, díky. Se budou hodit. Jo, další pušku ti donesu. Dobrý podě mám. Mám plno. Oho! No scope, baby. Kurně, jak mu to urvalo, vole tu. Ah. No tlumič, no scope, only iron sight. Na, tady máš munici. To je dobrý, já tady mám. Lepší munice. On se Faust, jo, no. Bych řekl. Tak kde pak máme nějakého zmetka? Jako ono, bez prdele, ta karka bez optiky není vůbec špatná. Pokud přijde ty iron sighty, mi tam přijdou na hovno. Na Karovi. A zcela upřímně, co mi tam třeba vadí, tak když vyměníš lauf, třeba za ten Kriegs model, no, za tu karabinu, že to nezmění přední měřidla. Nej. By mělo. Mělo by, no, protože tam je ta krytka, že jo.
Tam, no, právě, ty vole, teď jsem si dával bandáž, ty šmejde. To právě nezmění, což je jako takový napětí. Je, tam by měla být tak... Ten brouček, no, že je to krytý. Jo. Kdyby to tam bylo, tak bych byl naprosto happy s těma měřidlama, protože to jsou dobrý. Hmm. Já nevím, mě člověče zas nevadí, že to tam není. Otázka, no. Jako člověk si zvykne, jo, ale víš jak, jo, že prostě... Mířilo by se s tím líp, kdyby to tam bylo. A když už právě tam máš tu možnost, tam dát ten lauf, který to má. Mm-hmm. Prostě, že to, jo, když používáš ty ion sety, to prostě nezmění, ty ion sety jsou jednotný, no. Takový ten musím měl ten obrouček, takový maličký. Co vím, COD 2. No ale Mozin ho tady má. Hmm. Tady je? A jo, je, ale veliký. On býval ještě menší. No na Karovi by měl být, pokud máš tu Kriegsmodel karabinu. Ale není. Ale není. I když na tom modelu ukázaný je, ten obrouček. Hmm. Ta krytka předních mizidel. Jo, ukázaná je, vymodulovaná je, ale není tam prostě... Zoomneš a hovno. Ano. Zoomneš a prostě záhadně zmizí. Když tam je ten předválečnej, jako bez té krytky. Ještě z toho třešně vyhodřeva, ne? No tak, ořech to byl, ne třešení. No. Ten se mi tendenci lámat, no. Proto udělali laminát. A je pravda, že ten laminát začali používat poměrně brzo. Taky ty ozdobný píčoviny vynechali, že? Mm-hmm. Já na něho nevidím, a on už běží. No a že jo, potom samozřejmě, tady jdeme tomu 44, 45, to už byl takový ten panic mod. Prostě to už ty vole dělali jenom prostě, aby se dělali pušky. To už se nesrali ani s tím, aby jako, aby to nějak jasný, vypadalo. Že vojáci, mám dobrou kvalitní pušku, ta je pěkná, tak to vyhrajeme. A potom na tu máš, piča, třísku z toho dostanu ještě, to jsme v prdeli. No, tam už se ani nesrali jako s nějakým opracováním toho dřeva nebo takhle, no, to bylo hodně. Nechybí ti medkit? Ne, medkit mám. Ok, tak já se dohýlnu a... Jeden si s národním. Jo, šok, ber. Workbench hotový, tady máš... Amopack. Jasně. Tak, vymyslil dva míň. Tak, já už jsem vlezl dovnitř. To kompounduji. Tady člověk vám chci ustřelit vajce a ještě problémy děláte, cápci. Nechtělo se jim. A dvě bandážky, výborně. Bohatý fric. This'll come in very useful. Fric měl zásoby, no. Akorát blbý, že si nemůžeš vybrat, co mu dáš, jako jestli granát, nebo TNTčko. Co mu hodíš po to tělo. Můžeš vybrat, pokud ty věci máš, tak se jenom zvolíš v tom výběrovým kruhu a to pod jeho dáš. Jo, takhle, ano. A to, co máš pod sebou, tak to on pokládá, jo? Co máš vybrané v ruce rád. Ano. Aha, jasně. Jinak defaultně pokládá třeba granáty nebo miny, podle toho, co máš. Mm-hmm. Pokud nemáš nic zvoleného. Chápu. Tak já mám pišťálku základně. Tam to víceméně závisí na tom, co si zvolíš, no. Pišťálka. Ty jsi v radě? Mhm. Já si myslím, že jdeš na ty děla, ne, že jdeš do hradu. Dole ty artilerie, ale okej, okay, tak... Tak jako, já jsem neříkal, že ještě budu odpalovat, jo? Jo. Tak otázka si máš aj čím. Mám. Jenom se jedná, že když tě položí, tak ať jako tě nestihnu zvednout, že? Já se snažím tak, aby to bylo potichu. Mhm.
artillery really did a number on this place. Need to find a way across. Ale už mi tady nevyhlásej. Výborně, počkej, tam jsem někdo ne. Se to odstřelil. Good. Ty mám převrhnutý tančík. Tak zapíchnutý nácek. Myslel, cápek si myslel, ty vole, že mě najde, nenašel. Já taky jsem jednou tyka pichl. Jsem mu tady odtáhl za roh a protáhl jsem mu krčín tepnu. I should do something. That might be a way in. Just need to keep low. Prostě diverzní manévr hader. Okej. Okay. Já jdu pomalinku za tebou nahoru. Tady vlastně prolezu tím vnitřkem. Jo, takže to bereš těma zákopama, jo? No, však já už jsem tam. Takže. Okej, okay, okej. Okay. Někde by tu měli být další Němci. Řekl bych, že si to nechal projít hlavou. Můj nůž poznal jednoho játra, a to je tak všechno. Sačelka, dobře. Já výborně, tady mají kucíka 98, se mi líbí. Moment mal. Ty se vyněl. Tak ten mi to dojebal, já ho chtěl vzít nožem. No jistě. Guess I grabbed everything useful. Hele, myslím, že jsem ti zajistil vstupní bod. Okay. Tam vlastně, jak bys vylezl, tak by tam hnedka z vrchu byl jeden nácek. Toho jsem teďka odpálil. Time to relocate. Mhm. Takže bys měl mít, měl bys tam mít zajištěný přístupový bod. U toho compoundu. Z toho spodku. Pokud tam polezeš teda. Jo, polezu. Tak bys to měl mít zajištěný, je tam mrtvola jedna. Ještě dva tady mám dole. Tak jo, bude boom, jo? To musím si opekat na hlavě. A vydrž. S tím boomem. Jednu se odpálil, pojď. Děkuju. Kdyby náhodou, tak aby je nenapadlo. Uh-huh. Jako, víš jak, takový ten diverzní manévr prostě. Uděláš hluk jinde a zdekuješ se. No. Nejsou kleště. A sačelka, výborně. Zatím to fungovalo. Teď jsem tady jednoho skupčáka vyvrhnul. A blbec si mě ani nevšiml, takže dobrý. Může být. MG42, to mě sype. Zkusme ho označit. Over there. To mám hodně zrky. Kurva. Moment, počkej, já zkusím teda udělat jinou věc. Drž. Už nemá hlavu. Dobroš. Krása. Něco mi říkáš, že ta moje diverze tady nahoře zabrala. To asi jo. Jo.
Ta diverze mi tady nahoře zabrala. Dali si čanem vzali, jo? Jo. No oni se šli podívat, co tam bouchlo. Viděli, že tam nic není, tak si do píče. Ano. A další sačelka, výborně. Ty ale kde to je? Ne, to je vstup. Ty krása. Dej si pohov, hochu. Mhm, tady ma nevylezu. Ahoj, kapitáne. Jo, sedí to. To k řešení modu se určitě nedostanu, to říkám rovnou. To já budu rád tu dobu, když to zapnu. Nebo spíš řekl, že vám bude rád, že ho nebude pod dušku bolet hlava. Po tom chlastu, ne? A to zase ne. Tak, tady nic. Že to vypadá v pohodě. Mhm. Uh-huh. Vypadá to nácek free. Počkej, jsi mi to zajistil. Tady, nebo? Počkej. No jo, tady ne, no. Tady vepředu. Chápu. Tady máš možnost. Mám. Já se tam vrátím, to je v pohodě. Tady jsem to zajistil, tady je to nácek free. Sidearm, nice and quick. Tady je právě taky žebřík jeden, ale... Poznáš to podle skupčáka na straženýho minu. Mhm. Jo, když uvidíš, když tam uvidíš skupčáka, který tam leží za pytlama s pískem a má tam minu, tak... Yeah. Byl jsem zde, Vader, jo? Kápu. Zajímavý, kdo spustil alarm. U mě ne, čehoče. A hlavně kde? To zní dole, že to? No, si někde jo. No. Nahodili. Hele, jejich problém přestane řvát. Měl něco u sebe. Noha, počkej, to je otázka. Je tady druhá cesta k tobě? Tady je jedna, ale... Člověče, jestli tu je druhá... k tobě... Mělo být tohle. Technicky, ne? Ne. Tak tady asi jenom jedna cesta. Jenom jedna, jo teda. Okej, okej. Každopádně já už to tady vepředu. Trošku pucuju, takže... No tam jak šle ten alarm, tak... Tady bys to teoreticky jakýž mohl mít jakž takž... pokrytý. Ten alarm žve ve městě. Co jsme prošli? Toho mostu. Double kundi. Ty vole! Máš se čím zvednout? Jo, ale s kama do píči. Ty vole, kde je vás tady namrdáno, čuráci? Piče, kde se tu vzali? Čekaj, dá se tady někde, vole? Ten bofenka, dá se jo, no je to červený, není to výbušný, je super.
to někde vylézt, do prdele, na ty herby. Tady z ty části ne, no. Shit. Teď asi high, no, teď asi z high groundu nepokryl, no. Není kudy. To je v pohodě asi. Už tam jsou jenom dva, jeden se drží. Jeden se drží za vajca, v pohodě. Máš tam ještě jednoho. Já vím. Někde tady je. Už není. Jo. Granát měl zmetek v ruce. Dík. Za málo. Nevím, čím jsem se zvedl, ale medkit mám a tři bandáže k tomu. Tak. To jsou já tady za šutrem. Já vím, já vidím tvoju ikonu. Ale... Dobrý, máš to čistý, pojď. Kde se to do prdele vzali, počkej, byl by trapné. No more to find here. Pozor, jde ti ze spodu, jde ti. Ze spodu? Tady v těch myslech někde. Aha. Okay. Dobrý, on šel tam, kde jsi byl ty. Obešel zo. Výborně. Ještě tam bude jeden. Myslíš? This SMG could do some damage. Sviňáci nechodí jen tak pomálu. No zatím to vypadá čistý. Jo. Všechny svině z okolí doběhly. Mhm. Jako já jsem nahoře taky udělal docela slušnou stalinskou čistku. Ale že to tu nebylo čisté, jako se divím. Jak jsme tu šli. Tak ono tady z té ulice přiběh jeden nácek, to je v klidu. Ono to vypadá spíš víc, jak bylo v těch zákopech. Zákopy jsem vyčistil, s náma jsem došel. To oni všetci lezli tady z ulice. Právě. A. Ubytací výbor, nádhera. Tu máš granát. No, o ty už jsem se staral, já no, tady. Mhm. Tady o kluky. Co nám chybí? Já myslím, že už jenom hlavní úkol, ne? Hlavní, no, castle. Castle, no. Tak, hra do castle. Tady gany už hoří, vidím. Jo, po to jsem se postaral. Tak já bacha vevnitř, v tom... No tam jak je ten cripple, tak tam ještě můžou být nějací animáci, jo? Jo. Úplně ruku do ohně, zatom je tam, že to je 100% vyčištěný. Takže vevnitř už bych dával pozor, řeku. Hele, ven to spodejme to s molechem. Mhm. Jo, kdyby náhodou taky vpadem dozad. Amen. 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 Gloglo. Can't find anything else. Sneaky sniper dole. This could be useful. I better be careful with this. Byly tu dva medkity, takže nice. Výborně. Nikdo? Tam u tebe už, jo? Jo, počkej, já jsem nahoře, ty jsi dole zas, teďka pode mnou. Dneska má to na tebe sype. Jaký kurva zajímalo?
A, pode mnou, pode mnou. Tak jo. To je nic. Ahoj, nekoupňo bandáže. Rovnou prsknu na bicáka. Dole máš medkit jeden, přímo. No já mám ještě medkit. Ten nechávám, kdyby náhodou. Tak, není tu nic. Všecko po jednom okně. Ha, vás. To má jinou kosplněnej, Koenig dole. Výborně. U dveří. On byl u druhých. Moje nyní. Kdybys to odpálil, tady z té straně, tak ho mohl takhle odjebat. No, z té jsem nešel. Jo, jo, jak vampe, druhý spot, kudy se dá líst. Ne, vylez nahoru. Vylez nahoru. Ti ukážu, kudy to lezu já. Po žebříku. Tady. A jo. A tady je žebřík. Jasné. Ano. Já, co si s tím budu sahat? Asi tak. Tak ono to jde ještě oblézt tady okolo té věže. No jde to, ale jako víš jak. Vím. Tam být na ráně, bych řekl. Minule jsem se tam jebal, no. Splnilo. Mission success. The Valet Gap has been sealed. With General Koenig and the 5th Panzer Division neutralized, Allied forces have a clear route to Paris. Awaiting new orders for Lieutenant Carl Fairburn. Dámy a pánové, tady Vidíko aktuálně zapíchnu, doufám, že jste si ho užili, počilovali a naviděnou u dalšího videa.